Dobrý den, vítám vás u z brusu nového podcastu Soriako. No a jak už sám název napovídá, tak hlavním aktérem tohoto podcastu nebude nikdo jiný než autor těchto slov. Andrej Babiš, dobrý den. Dobrý den, to jsem já, Andrej Babiš a jsem šťastný, že budu mít podcast. Teďka budu in. Sorry Jako. Pane Babiši, my se tu budeme bavit úplně o všem, o těch otázkách, které napadnou mě, co pálí vás, ale hlavně co pálí naše diváky. Sledující na Instači, jste připravený na všechny otázky, které tu budou? Samozřejmě budu v rámci podcastu odpovídat a budu šířit ty moje moudra. Vy jste řekl moudra, název, sorry, jako legendární hláška. Pamatujete si vůbec, kdy to vzniklo, kde, jak, proč? No já jsem si to nepamatoval, a teďka mi to připomněl pan premiér tím, že vložil ten milion do ty kampeličky a potom zapomněl, má asi tolik těch milionů, že občas jako nějaký ztratí. No a v rámci toho jsem ho vyzval, aby ukázal to něme přiznání. Pamatujete na tu vymyšlenou aféru dluhopisy, jak mě všichni trénovali a odkud máš ty prachy. No a ono to vzniklo tak, že jsme byli na výjezdu, a protože Česká televize nešetří, tak za mnou přišly tři štáby České televize, aby mě tam terorizovali. A ten třetí štábu jsem byl naštvaný, tak jsem použil tu hlášku, sorry, jako, a zkrátka jsem je nějak odpálil. Co vím, tak to bylo na nějakou redaktorku, jestli jsem dobře si pamatuju. No to je jedno, to nebudeme se bavit o, o provládní české televize, ne radši. Vy jste ale autorem jakoby mnoha hlášek, já si pamatuju tu nekecáme, makáme, ano bude líp, anebo taky to čau lidi, to dneska prostě no. když kdokoliv řekne, tak si vybaví vás a právě proto i se o těch věcech budeme bavit v rámci toho podcastu. No čau lidi, to nám ukradí jeden morální maják, který nám taky stále tam vykládá ty věci a o ty morálce a ty hodnoty, takže ano čau lidi, tak to taky jako někteří... Převzali, ale oni nás teďka kopírují všichni. Představte si, někteří polici zašli odpovídat na Instagramu na otázky, někteří dokonce jezdí za lidma, no tak to je všechno úžasné. No tak my to ale... máme zase jinak prostě, takže čau lidi, pokud chcete, přátelé, tak můžete psát otázky na Instač každý pondělí a Andrej Babiš vám na ně odpoví. Bude to odpovídat na všechno vlastně? Já jsem si vždycky přál mít pořád, volejte řediteli. A teď bylo vlastně 30 let od vzniku nový a železný byl geniální a voletě řediteli byl nejlepší pořad, to jsem vždycky chtěl. No, dělám to na Instagramu, ale není to úplně jakože online, ale mě to baví. Takže teď bude volejte Babišovi, nebo pište Babišovi, pište Babišovi. No tak pokud to bude online, můžeme i online, ale to asi nezvládneme technicky. My se tady točíme, Instač, online svět. Co vy, jak jste na tom s technologiemi? Chytrý telefony, odemykání auta pomocí mobilu. Já se třeba přiznám, že můj muž tam nemá ani internetový bankovnictví. Jo. Ten prostě je z toho úplně tak vyřízený, že vydává tolik z hlášek, že já ani nevím, co znamenají. Takže jak je na tom Andrej Babiš? No tak to všichni vědí, že, že Babiš je, je vlastně analfabet. Babiš nemá a počítač a všechno si značím do toho bloku, nemám ho tady sebou. No a bankovnictví vůbec, tak to bych nezaplatil vůbec nic, takže mám na to, mám na to lidi a, a jsem v pohodě. No. Tak jsem konzerva, už jsem starý, takže všechny ty e-věci tak zkrátka neřeším. No občanky, teď tu máme e přihlášky na střední školy. Ty se úplně ne tak vydařily, tam bylo nějaké to spoždění. Vím, že to odstartovali o víkendu, co mi přátelé rodiče říkali, tak tam dokonce byli, když už se přihlásili, přišli jim nějaký zpětný e-mail, byly tam hrubky. Co na to vy vůbec říkáte? Plus samozřejmě na celý CERMAT, protože to není ten první takzvaný fuck up, ale máme tu například i testy, které se úplně ne, vydařili. K tomu teď ta nedávná událost nebo ta zpráva o synovi ředitele Cermatu v rámci těch zkoušek a že na to měl peníze nebo dostával tedy respektive peníze. Co vy všechno na to kolem Mě Cermatu? To E. Je, to je. Já jsem viděl na síti, kde vlastně, když máte v tom mobilu tu, tu, tu občanku a ten řidičák a zastaví vás policie a řeknete, no mám vybitý mobil. A co teď? Jmenuji se Franta Mrkvička. No tak a co teďka udělat. Tak jak se to ověří? Tak já moc tomu nerozumím, možná jsou tam nějaké takové ty rezervy. No tak ten CERMA, tak já bych to zrušil, to je úplně zbytečná instituce. Já jsem taky jako za našich časů ředitel byl pán Bůh, maturitní otázky hlásili z rozhlasu, třídní byla samozřejmě velice vážená paní, kterou jsme uctívali, poslouchali, no, takže to jsou jiné časy a já myslím, že ty přijímačky by bylo nejlepší, kdyby se dělali osobně, že by tam ten uchazeč přišel na tu školu, tam teďka by tam byli všichni učitelé, no, s každým by promluvili já myslím, že by stačilo 3, 4, 5 minut, něco by tam vyplnili a že by si to všechno udělala ta škola. Takže prostě testy, ne centrální a prostě osobní face to face a já myslím, že ty školy jsou nejdůležitější a mělo by to být i na vysokých školách, takže nepotřebujeme za to, na to nějaké neziskové organizace nebo tyhle organizace, ono to stojí zbytečné peníze. No a ten ředitel, který vystupuje neskutečně arrogantně, kdyby měl tolik másla na hlavě, jak on, tak spíš mlčím, no tak tam ještě přihraje nějaký šef synovi, tak to je taky jako... Velice zvláštní. Když se budeme točit pořád kolem té digitalizace, my tu máme místu předsedu vlády pro digitalizaci, připomenuté problémy se občankami, teď ty přihlášky na střední školy. Myslíte si, že to tam zvládají dobře, že Bartoš tuhle agendu, prostě tu pozici, že to má smysl? My jsme měli samozřejmě vládního zmocněnce pro digitalizaci, byl to uh, D.C centrálně pod pod, pod, no, pod premiérem, protože ten premiér musí donutit ty rezorty, aby spolupracovali, protože vždycky byl rezortismus, každý ten rezort si obsadila nějaká IT firma, no a potom byl velký problém to měnit, historicky tam vždycky byla jako korupce, no takže ten stát by měl mít centralizovanou IT systém, ale pochybují, pochybují, že se to dá zvládnout. No, a já co si pamatuju, tak právě Piráti ti se vždycky profilovali tak, jako že jsou prostě IT odborníci moderní. Jak to vnímáte teď, ty výsledky? No, tak samozřejmě, my tady vidíme dvojí metr. My jsme se taky snažili, občas na něco nefungovalo, tak z toho byl vždycky velký skandál. No, tak teďka se omluvěj a, a, a jde se dál, takže ten pohled médií je úplně jiný, jak za nás, ale já myslím, že to nejsou hlavní problémy státní zprávy. Státní zpráva skutečně by potřebovala zredukovat a hlavně tahle pěti koalice by měla hlavně tam zaměstnávat odborníky a ne své politické kolegy. Takže víc peněz pro odborníky a samozřejmě tím, že se bude redukovat, tak zase bude naopak víc peněz. Nikdy. Já jsem vždycky prosazoval řídit stát jako firmu, mě se vždycky smáli, ale samozřejmě se to dá přes toho ministra, ale ten minister musí být kompetentní, musí tomu rozumět, musí to řídit a nesmí tam být státní tajemník, který vlastně je v takové roli kvázi ministra, takže tam ten zákon o státní službě to úplně neumožňuje, ale tuhle pětikoalice to moc netrápí. Nás to trápilo, že nám tyhle státní tajemníci historicky zaházely klacky pod nohy. Uh, já se ještě vrátím k té modernizaci, protože uh, vy v rámci IT světa jste teď osobně řešil jeden problém. Umělá inteligence a oslovování hmm. lidí, pojďte se mnou investovat. Ale vlastně jste to nebyl vy, bylo no, to tak... přetvořený celý no. tou umělou inteligencí. Jak se, na, jak se na to tváříte, jak se proti tomu vůbec dá bojovat? Ne, no, ne, tak je to neuvěřitelné. Tak my samozřejmě jsme xkrát už hlásili policii, že jsem nikdy nikomu nic nedoporučoval, nikomu nedoporučuji nikam investovat, nic nekupovat, ale krátka ta umělá inteligence v podstatě mluví vlastně lépe česky než já, <laughs> takže <laughs> už možná podle toho by to mohli poznat, že to nejsem já. No, a je to skutečné, je to strašně nebezpečné, protože samozřejmě to se dá jako zneužít, a e, bylo nám řečeno, že se s tím nic nedá, nedá dělat, i když jsme to hlásili na policii. Takže prosím vás, nevěřte nikomu, nejsem to já, nic nedoporučuju, v podstatě nikdy jsem to nedělal a jsou to všechno vymyšlené věci. No, ale když už jsme u toho doporučení, já tady mám totiž spoustu takových prozeb na tom Instagramu, právě co přišlo. Hmm. A mladí lidi se prostě ptají, chci začít podnikat. Hmm. Jaká by byla ta rada od vás? Co mají dělat? Co mají udělat prostě na těch začátcích? Prostě mají tu chuť a co teď? No tak musím mít ten sen no a musí potom makat a udělat všechno pro to, aby ten sen naplnil. A nejlutější v životě a nejtěžší je taky proměnit ty slova na ty činy. Tý... Nekecat tam makat. Ne, u těch politiků to nejde, oni mluví, mluví a lidi jim uvěřejí, ale v podstatě málo se ptají, jestli to, co říkají, potom i, i udělají. Takže um, ano, podnikání není jednoduché, ale já myslím, že ti, kteří chtějí a jsou pracovití, tak to dokážou. Jako, lidi jsou šikovní a máme tady strašně mnoho šikovných podnikatelů. Vy se s lidmi neustále setkáváte. Nedávno jste měl docela. Hoňku, jezdil jste uh, vlastně i se svým týmem, vyrazili jste do České lípy, uh, bylo tam hodně lidí, já jsem dokonce slyšela, že tam bylo tolik, že snad... Ne, nedávno, já jezdím od roku 2012. Nedávno tak jste naši... byl v té České lípě, tak České jsem to myslela, Zatím jezdíte nedávno. pořád. A bylo to super, protože zkrátka přišlo tolik lidí, že jsme museli změnit místo, takže jsme měli z toho radost. No a taky tam přišla jedna moje fantastická faninka, paní Boženka, nebudu radši říkat její jméno, protože chodinku, aby je plno některých zlých lidí, kteří mohli ubližovat. A ona mi přinesla tuhle knížku, že je plno fotografií a já, já miluju tohle. Já miluju tohle, když mi děti dávají na Vánoce fotky a já přece jenom jsem starý, takže rád se na to dívám. No, ten život plyne, takže mi tady udělala krásné, krásný album a moc jí za to děkuju a někteří lidi mi dělají kalendáře a různé takové fotografie a to mě strašně baví. Takže dávají vám dárky často? Jako takový dle? Dávají mi různé, různé, různé panenky. Takže jestli mám to, je to jezulátko. Mám ho, no, to je zulátko. To nosíte pravidelně v kapse? Pro štěstí? Jo, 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 pro štěstí. Takže různé mi dávají obrázky a fotky a hlavně fotky s nima před pěti, deseti lety to jim potom podepisuju, tak, tak je to příjemné. No. Já jsem se chtěla zeptat, co děláte České s těmi... V lípě bylo na 350 lidí a, a bylo to super. Byla tam celá naše stínová vláda, Karel Havlíček, Alenka Šelerová, všichni. No, a měli jsme z toho radost. Já jsem se chtěla zeptat, co děláte s těmi dárky, ale teď mi jasné, že prostě máte je u sebe, nosíte je, to je fakt jako super. Ne, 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 já mám a moje dcera mi často dělá takovéhle různé hmm. knížky s fotkami rodiny a to mě samozřejmě to ale to mě jako strašně potěšilo. No, a pojďme ještě zpátky do té české lípy. Uh, jak vlastně tam cestujete? Jezdíte zase už tím svým obytňákem, protože ten byl úplně legendární? Ne, neště ne. Ještě ne máme, máme takové auta e, polepené, lepší vláda. No, ono to vypadá jako elektroauto, není to elektroauto. No a máme tři takové auta a, a, jezdíme takhle jako celá, celá ta stínová vláda. Já teda ve vládě nejsem, ale jezdím s nima. No, no než se dostaneme k tomu, o čem jste si povídali v té České lípě, ještě tady mám jeden takový dotaz Instače. Uh, jak to vlastně vypadá, jestli si vozíte svačinu, nebo jestli chodíte do fast foodu, jestli vůbec jíte takovýhle jídlo, nebo jestli s kolegy pak skočíte na meničko někam, prostě jak to cestování a to jídlo vás vypadá, jestli vůbec máte čas na to jídlo. No, tak já teďka jídlo, mám vysoký cholesterol, takže snažím se teďka vlastně. Fast foody ne. Prosím. Fast foody teda ne. Ne, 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 fast foody ne, ale snažím se jít racionálně a snažím se držat, držet tu váhu, protože bych taky chtěl jít někdy v moři moři, někdy, nevím, snad na Velikonoce. No, takže snažím se, jako abych měl zdravou stravu. No. Takže zdravá, vyvážená, případně zdravý meníčko, vozíte sídlo, jídlo to sebou? Ne, nevozím si jídlo, ne. Ne, nevozím se. To na, na místě vždycky něco tam dostaneme. Tak já myslím, že tady sledující na Instagramu děkuji za odpovědi. Zdravá, výživa, je to jasné. A pojďme tedy do té České lípy. Co tam byla taková ta nejčastější témata, co lidé říkali, na co byste se měli zaměřit, co byl ten nejpálivější, nejpalčivější problém? No tak my jsme lidem vysvětlovali, že budou evropské volby v červnu a že je důležité, aby k tým volbám přišli, protože je to samozřejmě takové zásadní volby pro budoucnost Evropy, z hlediska ilegální migraci, z hlediska Green Dealu a těch, těch šíleností, kde ta Evropa nás stále omezuje, takže naši voliči moc volbám nechodí, ale bylo tam i dost mladých lidí, kde samozřejmě se bavíme o bytové otázce, o tom, proč klesá u nás porodnost, jaké jsou podmínky, proto, aby mohli dát děti do školky nebo do školy. Sport je velký problém, protože tahle vláda sport nepodporuje, vlastně dali jenom půlku rozpočtu z toho našeho, takže lidi se můžou ptát na cokoliv. Vraceli jsme se i ke, ke covidu, co teda samozřejmě byla velice těžká doba pro nás, takže lidi se můžou ptát na, na cokoliv a my jsme nikdy tu cenzuru neměli, tak pan Rakušan teďka objevil, že jsou nějaký voliči, tak za nimi jezdí, no a je to velká senzace, hlavně pro novináře, ale my jsme to dělali vždycky, já jsem za lidma vždycky jezdil. Mladí lidi, bydlení, docela velký palčivý téma, protože pojďme si říct, že ty ceny bytů, pokud si někdo chce dovolit vlastní byt, tak to je pro mnohé dneska úplně science fiction, moji přátelé to taky řeší. Řeší to nájmy, je tam nějaká cesta, jak jako z toho, protože oni na základě toho, že vlastně nemám byt, nechci děti, nebo počkám až, až, až. My jsme samozřejmě tuhle otázku řešili. Vyřešili jsme stavební zákon, který měl zrychlit samozřejmě výstavu bytu. Bohužel pan Bartoš to nějak vlastně zabrzdil a změnil, nefunguje to. No a musíme vlastně podporovat tu bytovou výstavu na úrovni obcí a měst, komunálu. To jsme my dělali, ale zkrátka mentalita našich lidí je, že chtějí vlastnit, i když teď pan Barto říká, ne, nebudete vlastnit, chodte do nájmu, ale to je klíčová věc, kterou je potřeba řešit a možná se vrátit k tomu, že kdysi vlastně poskytovali byty zaměstnancům i zaměstnavatele, to, to je taky jako cesta, která, protože není dostatek lidí, tak některé ty firmy zkrátka to takhle dělají, jak když chtějí někoho získat, nebo i například obce, když chtějí zubaře nebo léka, lékaře, tak i tohle jsou části nějaký ty motivace. A chápu -li to dobře, když by více v tom byly zaangažované obce, města, a ne ti soukromí investoři, tak i ty ceny by měly být potom, řekněme, lepší. No tak soukromí investoři samozřejmě investují, ale tady samozřejmě investuje strašně moc lidí ze zahraničí, takže ta cena těch nemovitostí je relativně stále vysoká a i teď, když vláda navýšila daně, vlastně téměř veškeré daně, tak i ty nájmy stouply. Dání z nemovitostí, stoupla, takže to jsou všechno věci, které jdou proti tomu, aby, ten, aby bylo dostatek bytů. To je pravda, protože dneska vlastně řešíte, pokud i ty dětky máte, tak uf, zaplatil jsem hypotéku nebo uf, zaplatil jsem nájem. No a teď přijde třeba škola, hele a ližák. A ližák stojí kolem 10 tisíc, třeba fakt jako za ten týden. Setkáváte se taky s těmito informacemi, že prostě ty lidi říkají, jasně, my pokrém ty základní náklady, ale my už prostě nemáme na tyhle ty věci, na ty výlety, výjezdy, lyžáky. No je to tak, je to tak. Mě psali různé školy, i školky píšou k nám na nadaci aby jsme jim nějak pomohli a samozřejmě ty rodiče mají menší příjem, protože všechno vlastně dají do nájmu, energie stouply, jsou jedny z nejvyšších v podstatě v Evropě no, a potom to samozřejmě dopadá na to, že nemají dostatek peněz pro děti a ty lyžáky se stávají pro některé už celkem luxusní záležitosti. A my se tu bavíme o tom nedostatku peněz. A asi v každé hospodě nebo při mítingu s přáteli pořád jakoby, se samozřejmě i řeší Ukrajina. Teď čerstvá informace F35, podepsání smlouvy, nákup skoro za 400 miliard. Pro mě je to úplně nepředstavitelná částka, protože si řeknu, ty, to by mohlo vzniknout tolik jako školu, jo, tolik základek, nebo by mohlo být něco pokryto z toho právě na ty uh, rodiny. vy uh, jste říkal, že stát vést jako firmu, tak Dává vám tohle podepsání smysl? Ne, tak já jsem dal rozhovor do práva, kde teda dali ten titulek se F 35 kami. Já si myslím, že je to nesmysl, že to nepotřebujeme, protože ty letadla mají být zkompletované až za 11 let. Má to být na 400 miliard. Takže kdybych já byl ve vládě, tak určitě bych nakoupil hlavně ty protiraketové systémy Patriot, které jsou velice efektivní na Ukrajině, abych ochránil vlastně obyvatelstvo. Takže pokud pozemní, pozemní bože, obrana teda. Nějaká, no, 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 Pokud by nedej bože byla válka doufáme, že nebude, no tak samozřejmě na to je obranný pakt a měli bychom mít nejdřív tyhle systémy No a v rámci na to my máme vlastně budovat tu, tu pozemní brigádu, to znamená ty tanky, BVPčka, v podstatě to, co se dneska děje na Ukrajině, je ta válka, je to skutečně o, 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 tom, že tam bojují vojáci a ano, samozřejmě jsou tam letadla, drony, vidíme i, nevím, boj Izrael, Hamas a tak dále, takže i náčelník generálního štábu Řeka řekl, že to bude konvenční válka, já stále doufám, že nebude, Jo, takže ty letadla, pokud tady mají být za 11 let a jsou takhle drahé, tak to má vlastně negativní vliv na to, že všechny ty další investice naší armády se odsouvají a je to chyba, protože například na Moravě tam jeden ten náš, ta myslím sedmá brigáda má stále ruské tanky a ruské BVP. No a plus do toho jsme měli mít ještě funkční smlouvu i nadále na ty schyny. No a ta smlouva, vlastně tak jako... samozřejmě je to úplně absurdní no. pro mě, který jsem studoval mm. zahraniční obchod, dělám obchod celý, celý život, když někdo vykládá, že my vlastně musíme všechno zaplatit dopředu a bohu, jak ta smlouva je vlastně ošetřena, protože ty F35 mají spoždění ten Loki to nedodává na čas, F-16 na Slovensku mají spoždění, tak pokud tu smlouvu uzavřeli z péči řádné hospodáře, tak tam musí být nějaká klauzula, že když je nějaké spoždění, tak je nějaká sleva nebo nějaká výhoda pro toho kupujícího, ale eh, tahle garnitura z nás dělá pitomce eh, a říká, že to nejde, ale já jsem přesvědčen, že to jde. A znamená to teda, že tím pádem, když se uzavřela smlouva nová, která dodá nám, nebo bude nám dodáno až za několik let, že teď vlastně nemáme nic? Ne, ale já nechápu, proč uzavírali tu smlouvu, hmm. když vlastně hlavně naštvali dodavatele Gripenu, to je švédský výrobce, se kterým vůbec nejednali. A my s ním máme pronájem ty Gripenu do konce roku 27. Je tam obce, ale ta není domluvena do roku 29., ale nebyl vůbec osloven, no tak samozřejmě ten nájem logicky měl být ještě nižší, protože ty letadla mají samozřejmě to opotřebení a měl by ten klesnout ten nájem, podle mého názoru někde, nevím, asi jedna miliarda, ale teďka přicházejí, že chtějí za to 2,6 miliardy ročně, tak všechno špatně, vůbec ne ne nechápou, jak se má dělat obchod a ten stát by se měl snažit obchovat stejně jak soukromé firmy. Takže toho dodavatele naštvali a teďka se může stát klidně, že nám možná v roku 2029 20, 20, 20 ty lety letla veme. A nebude a, nějaký ještě penále Nic, Takže nevím, jak to je ošetřené, my to nevíme. A nějaká racionální debata k tomu vlastně s, s vládou a, a pan premiér už vůbec neprobíhá. Vy jako opozice máte vůbec jakoby možnost nahlídnout do těch smluv, nebo to není jakoby ani možný podívat se, hele, prostě mně to přijde jako... Tak ta smlouva je čerstvá, hmm. tak samozřejmě můžeme o to požádat, ale oni nám už tolikrát hali, říkali, že tam bude výběrové řízení, že je tam sedm výrobců, jo, proto, proč, proč například Francie vyrábí Mirage nebo Rafal, nikoho neoslovili, mluví o nějaké páté generaci, ale i ty další výrobci, vlastně modernizují a je to celé podivné ta, ta operace a když hlavně říká válka, rychle, rychle a letadla přijdou až za 11 let a ještě stojí tolik peněz, tak mě se to vůbec nelíbí a vůbec zkrátka tyto letadla nepotřebujeme, potřebujeme novou obranu, potřebujeme ten Patriot, potřebujeme vlastně investovat do ty pozemní, pozemní brigády. My ještě chvilku u války na Ukrajině. Ukrajině teď aktuální zůstaneme, protože vyšel seznam pro ruských lidí, pro ruských politiků evropských. Tam jste se objevil vy, Alena Šilerová, Radek Vondráček. Co vy na to? Ne, je to úplně absurdní. Je to absurdní, protože my jsme byli právě vláda, která v rámci kauzy Vrbětice vyhostila tady desítky ruských diplomatů, vyhostili jsme toho hekera ruského Nikolina do Spojených států stali jsme se druhým největším nepřítelem Ruska po Spojených státech. A teďka nějaký web, který údajně je financován nějakou tou známou nadací toho pána, který by rád ovlivňoval všechny vlády světa, rozhodoval o tom, kdo v jaké krajině bude, no, tak je to, je to neuvěřitelná prasárna, protože samozřejmě já jsem nikdy s Putinem nejednal na rozdíl od vlády ODS, ve které seděl pan Fiala, byl tam pan, pan Nečas a tak dále, takže je to absurdní a vůbec nechápu, jak si tohle můžou dovolit. A ještě k tomu musím říct, že naše hnutí bylo jediné, které ukrajinským uprchlíkům pomohlo. My jsme dali 10 milionů, humanitární pomoc, my jsme se starali tady o, o, ty samoživitelky ukrajinské, podporovali finančně dům dobra, já jsem sám dal svoje peníze řidičům, aby dovezli tisíc volnických Čechů ze Žitomíru, když tam padaly bomby. Já byl jsem na hranici ukrajinsko-slovenské hned v prvním období, jak vznikla, ta agrese Putinová, takže my jsme skutečně dělali konkrétní věci, pomáhali jsme, takže nám nikdo nemůže nic vyčítat a je to skutečně nechutná propaganda a lež. Teď trošku z jiného soudku vrátíme se do Čech, protože v rámci i toho s Ukrajinou vnímám i od lidí docela takové ty už názory, jako že dobrý tak pomáháme, ale co my, co u nás ty matky samoživitelky, co u nás tady prostě dětská rodiny, co nemají peníze, co u nás ty důchodci, jo, už je tam trošku se to jakoby přerolovalo, a kdo na nás myslí. Ne, tak ano, tak lidi se ptají, že proč pan premiér stále mluví o podpoře Ukrajině. Ano, teďka byl v Bruselu, Ukrajina už dostala asi 80 miliard euro od Evropské unie. Ano, je dobře, že je podporujeme. Viktor Orbán se legitimně ptal, no ale měli bychom vědět, kam ty peníze jdou, když se stane, že například ta kampelička, kde pan premiér dal ten milion a na to zapomněl, oni tam pošlou 40 milionů euro Ukrajinci, aby jim někdo koupil zbraně a někdo to ukradne a odnese v taškách, hotově. No tak to, to je úplně absurdní. No, takže bylo schváleno dalších 50 miliard euro, ale pan premiér nedovezl z Bruselu ani euro pro náš rozpočet který samozřejmě musel zaplatit ty ukrajinské uprchlíky a nevím, jestli je to 45 milionů nebo kolik, takže, takže, ano, musí se oni vlastně tady nějakým způsobem integrovat, ale musí mít stejné povinnosti a práva, jako mají naši lidi no, a někteří naši spoluobčané zkrátka mají pocit, že, že to tak není. No. My trochu popojedeme už, protože čas chváta. Já tady mám dva dotazy z Instáče, abychom mysleli i na ty naše diváky na sociálních sítích. A ten první je: co vám v poslední době udělalo fakt velkou radost? No tak tahle knížka. V České lípě jsem dostal tuhle knížku. No a radost. No tak, ono je to, on to složité, ale já jsem. Mám radost, že. že Nějak funguju, že teda nějak se hnutí daří, že můžeme pomáhat lidem, že nabízíme občanům nějakou budoucnost, že máme řešení, máme, máme návrhy, že to umíme a že zkrátka děláme všechno pro to, aby, aby měli lepší život, co bohužel tahle vláda vůbec jako nechápe. No. A poslední otázka, synstáče. Dobrý den, někteří už teď vybírají dovolený. Máte nějaký tep tady u nás a v zahraničí? A kdo vlastně u vás doma vybírá dovču? No, tak my to vybíráme nějak společně. Samozřejmě v rámci rodiny jsou různé názory. Někdo chce jít do hor, někdo k Takže moři. hlasujete, nebo jak to vypadá ehm, u babišů doma? Ne, tak my se občas nějak střídáme s dětma, ale já mám rád moře, ale mám rád i hory. No, ale už jsem nebyl dávno u moře, takže se těším, že snad, naposledy vlastně v srpnu, že na ty velikonoce bych přece jenom rád někde na to sluníčko. No. A nějaký tip, který byste dal tady našim divákům a i sledujícím na Instači? Kam vyrazit? Kde to bylo <laughs> já fakt myslím, super. že ta nabídka je obrovská, takže já myslím, že lidi se rozhodnou podle sebe. A kam vyrazíte vy na ty velikonoce? Ještě nevím, ještě, ještě, ještě to nemám úplně jako dořešeno. A jedete všichni? No, snad jo, tak uvidíme. Tak Frederik studuje v zahraničí, vyvím, chodí do práce, má školu, takže skoordinovat je to celkem složité. Tak já vám přeju hodně štěstí, ať to skoordinujete, ať vy si odpočinete. No a milí Děkuji. diváci, my vám děkujeme za vaši pozornost. Připomínám, pište vaše dotazy na Instagram, každé pondělí, vždycky to projedeme, probereme, odpovíme na všechno. Teď jsme odpověděli. Určitě, určitě. Bez cenzury. Bez cenzury, protože prostě. My jsme ale nikdy žádnou cenzuru nedělali, takže. Cool. Protože prostě sorry jako. Jo, přesně tak. Děkujeme. Děkujeme na